Od začátku roku je pro veřejnost uzavřena nejstarší světská budova v Brně, Stará radnice. Základem rozsáhlých oprav za téměř 20 milionů korun je i statické zajištění formou vrtaných mikropilotů a řešení vlhkosti v suterénních a spodních částech objektu. V úterý 24. července se zde za účasti primátora Romana Onderky, zhotovitele a dalších odborníků uskutečnil kontrolní den. Rekonstrukcí procházejí i nadzemní prostory a sály, takzvaná klenotnice, Ernův křišťálový a freskový sál, kde zasedal městský soud a jednala městská rada, než se v roce 1935 přestěhovala na novou radnici. O poznatky ze současně prováděného archeologického průzkumu se s námi podílel vedoucí brněnského pracoviště a ředitel obecně prospěšné společnosti Archaja Brno David Merta. Důležité je, že vlastně sice radnice byla v 60. letech opravována, ale ty průzkumy, které zde proběhly, z dnešního pohledu neodpovídají tomu, co by si zasluhovala, takže jsme rádi, že můžeme v podstatě dokumentovat jednotlivé stavební zásahy a nějakým způsobem se tak dobrat blíže té historie vlastní stavby. Víme, že radnice vznikla někdy ve 30. nebo 40. letech 13. století, to je vlastně ta stavba čtvercová podvěží. My jsme tedy dokumentovali odkryté zdi náležící právě tady této stavbě plus nějaké stavební detaily, jako jsou klenby hlavně tedy dnešního průjezdu, ty se zdají být, že jsou asi až druhotně, že původně to bylo celé plochostropé, potom vlastně klenby třeba té takzvané kaple nebo klenotnice, záleží na tom, jak to chceme nazvat. A ta se ukazuje tedy samozřejmě, že primární, co nás překvapilo, tak je vyzděná ze středně formátových cihel, o kterých jsme si mysleli, že jsou mladší, ale je to vlastně tedy zřejmě nejstarší cihlová klenba, která se vůbec v Brně nachází. Ještě bych si troufal v současnosti říct, že vlastně jsme také se snažili zjistit, jestli radniční věž je z té nejstarší stavební fáze. Zdá se, že je postavená právě zřejmě asi až v tom 14. století, že původně ten dům jakožto věž neměl. Věž Staré radnice je vysoká 63 metrů a než se dostanete na její ochoz, musíte zdolat 173 schodů. Takovýto pohled na Brno se vám ale opět naskytne až v příštím roce, až budou opravy hotovy. Stavbaři jsou ale optimisté a věří, že celou rekonstrukci ukončí oproti plánu o celý měsíc dřív, a to ještě do konce letošního roku.